Novou nástavbu, která umožní odtah vozidel, pořídili vsetínské technické služby. Při zveřejnění této zprávy se na webu města hned rozběhly diskuze o tom, kdy budou městští strážníci vozidla odtahovat. Odtažení vozidel, což je jedno z oprávnění, které mají strážníci městské policie, je samozřejmě krajní řešení. Vzhledem jaksi k technickým podmínkám i kapacitám se dá využívat pouze v krajních případech. To znamená, že městská policie Vsetín ho bude využívat zejména v případech, kdy je bezprostředně ohrožena plynulost silničního provozu. Strážníci se budou zaměřovat zejména na trasy, kde jezdí linky městské hromadné dopravy. Budeme kontrolovat, jestli vozidla nestojí v křižovatkách, tak aby bránili jízdě autobusům. Dále se budeme zaměřovat na místa, kde je bráněno v průjezdu vozidlům technických služeb, například při svozu odpadu. Další možností, kdyby toto auto se zvedacím zařízením mohlo pomoci, je takzvané blokové čištění města. Bude to pravděpodobně probíhat tím způsobem, že vozidlo se pouze nadzvedne, provede se ruční čištění toho místa, vozidlo se postaví zpět a majiteli toho vozidla bude zaslána jaksi složenka za tu službu. Cena úplného odtahu jednoho vozidla bude 2000 korun. 1000 korun bude účtováno za výjezd odtahového automobilu v případě, že nedojde k úplnému odtažení vozidla.